Střecha. Moje jméno je Richard Steinbach. A rádi bychom vám představili naši klauzurní práci na téma hudba. V rámci klauzurní práce jsme vytvořili knihu, která nese název Za sklem. Na knize jsme spolu začali pracovat už v září. Vlastně jsme se v průběhu poznávali, protože jsme skrz focení nalezali společná témata. Samotné focení původně probíhalo společně na základě nějakých plánů, nápadů, občas i kreslených návrhů. Časem jsme ale došli na to, že potenciál máme jako dva autoři s různými pohledy. Tak jsme začali fotit každý sám. Občas jsme se sešli, nebo naopak jsme fotili naše dny bez druhého. Vzniklo tak spousta fotografií, které jsme mohli skládat dohromady. Proto, aby jsme vytvořili fungující celek, jsme zvolili autorskou knihu. Nejedná se jenom o fotografie na stránkách, ale v prezentaci máme volnost. Každou stránku můžeme brát jinak a podpořit tím emocionálnost fotografie nebo fotografií. Tímto způsobem nám vznikla knížka plná nekonkrétních obrazů, aby si je divák mohl spojit sám se sebou. Knížka funguje jako taková paleta emocí, které stejně jako u hudby prožíváme s autorem. S tím se pojí i název Za sklem, který odkazuje na imaginární hranici mezi divákem a autorem. Fotky jsou sice vzpomínky, ale jejich nekonkrétnost vám dává možnost je taky svým způsobem zažít s námi a zapomenout na hranici mezi námi a vámi. Zkuste si prosím tedy pomocí knihy zazpomínat, hledat v ní a změnit nastavení hranic mezi autorem, dílem a divákem.